A já hned navážu, protože bohužel dvou našim hostům to dneska nevyšlo. První, jehož projev dostáváte v písemné podobě, pan profesor Petr Staněk, který bohužel z pracovních důvodů se nemohl zúčastnit. A druhý, který je v současnosti v Berlíně, mám pocit, tak byl Josef Skála. Josef Skála nám nicméně svých několik slov nahrál, tak si vám dovolím pustit jeho projev ze záznamu, a abyste nebyli opuzeni. Každopádně jdeme na to. Přátelé, soudruzi, jsem velkým fandou litoměřických odborných seminářů a tím víc mě mrzí, že dnes si ostatní panelisty nemohu poslechnout a udělám to až ze záznamu. A vám se musím mluvit za to, že i já se na vás obracím pouze touto audionahrávkou, protože v tuto chvíli sedím na zasedání výkonného výboru strany Evropské levice v Berlíně. Pojem omezená suverenita dostal křídla v 70. a 80. letech. A jak a proti komu se tak stalo, je auditoru jistě velmi dobře známo. Komický sklep situace spočívá v tom, že právě ti, kdo kolem toho nadělali velký humbuk a někteří dokonce vydělali i nemalé honoráře, nám teď omezenou suverenitu přeřazují naopak jako naši jedinou spásu. O Severoatlantické alianci tvrdí, že to je jediná a ničím nenahraditelná záruka naší bezpečnosti, bez níž bychom se ocitli jako nahý v trní. Míří však politika aliance proti skutečným bezpečnostním hrozbám. Je deklarovaná válka proti teroru tím, zač se vydává, anebo spíše seriálem trestných výprav za změnu režimu stojící v cestě hegemonistické expanzi? Může kdokoliv soudný přitakat tomu, že tyto trestné výpravy tisíce kilometrů od našich hranic posilují bezpečnost naší země? A nebo právě díky nim roste naopak riziko teroristické pomsty i na našem území? Splnila aliance svou roli tváří v tvář hrozbě přicházející s masivní migrační vlnou? A nesnad, jak se nám někdy idiotsky přesazuje, takže by měla potápět lodě prostřed středozemního moře převážející uprchlíky. Ale cílenými údery proti přesunu živé síly i techniky teroristických struktur, které, jak známo, celé roky běžely i přes území Turecka, tedy členského státu NATO. Při dnešní úrovni družicových jiných detekčních systémů je identifikovat, kudy a kdo a co proniká na území státu typu Sýrie, Iráku a dalších hračkou, stejně jako je hračkou pro moderní zbraňové systémy, tyto koridory zastavit během velice krátké doby. A právě to se nestalo. A neděje se to v podstatě dodnes. Naše generalita už nám několikrát ráčila říci nahlas, že v případě vnějšího napadení by ubránila maximálně jeden kraj po jeden týden. A to je velice tristý rekord celého období od vzniku samostatné republiky, samozřejmě s výjimkou doby nacistického protektorátu. A teď se po nás chce, abychom již brzy začali vydávat 2% HDP na vojenské účely, tedy minimálně o dalších 50 miliard korun ročně navíc. A otázka zní na co? Na americké a jiné zahraniční zbraně pro operace daleko zahraničí. Je snad právě to arzenál pro války s cizími armádami a ne konflikty s protivníkem operujícími metodami asymetrické války? Není snad právě tím, kdo by do těchto konfliktů mohl dodávat špičkový arzenál, skupina českých zbrojovek? Proti komu se to tu řinčí? Naplno to neřekne nikdo, nepřímo však ano. Ano, jde o Rusko. Ohrožuje nás snad Rusko. Myslí to snad někdo vážně při dnešním poměru vojenských sil
Severoatlantické aliance a dokonce jenom jejich evropských členů a Ruska. Jaký má Česká republika zájem na konfrontaci s jadernou velmocí? Teď si trošku musím rýpnout i do řad sil, které se tak či onak hlásí k levici. Dokud bylo Rusko na kolenou a hrozil jeho rozpad, těmto lidem nevodila ani sociální pohroma, k níž to vedlo, a dokonce ani kanonáda na ruský parlament. Teď, když se Rusko staví znovu na vlastní nohy a nabízí tím, ať už samozřejmě jakýkoliv cíl, šanci suverenější politice zemí, jako je naše, se tato levice v uvozovkách dopracovává k objevu, že i Rusko je přece kapitalistický stát a sleduje imperiální zájmy. Takhle ostudně by se cokoliv lidé vnímají jako součást levice, už naše řady strapňovat neměly. Kličkovat kolem požadavku odchodu z NATO je nedůstojné. A já musím osobně dodat, že mně přichází spousta mailů, telefonátů, dopisů od lidí, kteří se vyslovují velmi jednoznačně. Pokud byste otupili ostří své kritiky a jednoznačnost svého požadavku odejít z NATO, volili jsme vás desítky let, ale pak bychom vás přestali volit, celá rodina. Ve vztahu k Evropské unii jsme také někdy terčem velmi podivné argumentace. Často se operuje slůvkem, že tato integrace je objektivní a tím se dává najevo, že nic jiného není možné. Skoro si vzpomínám na starého Hegla, který měl okřídlené rčení, že všechno skutečné je rozumné a všechno rozumné je skutečné. Tak v daném případě to, co je skutečné, v mnoha směrech rozumné, rozhodně není. To, že jsme se v ekonomickém smyslu stali faktickou kolonií, z níž hodnota peněz odchází mnohonásobně víc, než kolik do ní plyne v podobě evropských dotací či fondů, je obecně známá skutečnost a dokládají konec konců i čerstvá analýza pořízená vládou České republiky. A tady také někdy slýcháme velmi podivný argument, že na vlastnické struktuře naší ekonomiky to, zda jsme, či nejsme v Evropské unii, nic nezmění, a ba dokonce, že členství v Evropské unii je jakousi bariérou, hrází pomocnou rukou proti právu silnějšího ze strany silnějších, ze strany velmocí Evropské unie. Je to přijde k smíchu. Chce snad někdo vážně tvrdit, že právě Evropská unie je tím, kdo nás proti právu silnějšího chrání? Teď tomu navíc přibyly takzvané uprchlické kvóty a dokonce výhrušky finančními sankcemi, pokud na ně nepřistoupíme. A k tomu i Macronův a Junckerův plán takzvaného tvrdého jádra a vícerychlostního kontinentu. Kdo nechce podléhat iluzím a začne se do těchto koncepcí pozorněji, musí mu být jasné, že ze slibů, které zněly po Brexitu, zůstaly planá slova a Brusel chce naopak utahovat šrouby tam, kde je slíbil uvolnit. Tím víc vystává požadavek, abychom tomu nedělali užitečného idiota i my. Pokud by se nám to stalo, tak nám populisté vyluxují velmi brzy i téma kritiky Evropské unie. Předařuje se nám, že v tomto směru nesmíme zůstat jen v roli pozorovatele, ale právě přesně o to jde. Z Bruselu přeci žádná další demokratizace nehrozí. A nebýt jen pozorovatelem znamená začít formulovat národní zájem. A tedy i, jak se dnes volně říká, red lines, červené čáry, přes něž už nikoho nepustíme. Dneska je proto doba zralá napříč hodně širokým spektrem. A tím spíš bychom iniciátorem takové debaty měli být my, protože jinak se i tohoto tématu zmocní buď populistický kravál, anebo dokonce vítězná parta
takzvané české cesty k kapitalismu, pro níž to bude šance prosadit si své vlastní, krajně parciální zájmy a dost možná přilepšit si i z evropských fondů ještě jednou na úkor plebejské většiny. Suverenita není sprosté slovo, tím spíš na Prahu revoluce 4.0, či čtvrté průmyslové revoluce. Dneska se řečeno, oč víc tento proces zruší pracovních míst zhodnocujících kapitál, tím akutně vystane otázka, co uživí ty, kdo z těch míst budou vytlačení. Pokud by se tak dělo za dnešní vlastnické struktury, koledujeme si o velké sociální pohromy i politické výbušniny. Řešením jsou pouze problémy veřejného sektoru, vedoucí k podstatně vyšší přidané hodnotě inkasované námi, Českou republikou, a suverenější pozici na světových trzích. Věřím, že i dnešnímu semináři byla nabídnuta petice k otázce lithia. Považuji to osobně za velice důležité téma a znepokojeně sleduji s tím lavírování a manévrování některých našich politických soupeřů a řekněme kolegů. Nestačí říct, že lithium bude vytěženo v zájmu této země a volit jiná zakulacená slova. Ta petice vyslovuje dva velmi jednoznačné požadavky. Žádá od nově zvolené poslanecké sněmovny, aby přijala co nejdřív zákon opravňující těžbě českého lithia výlučně český průmysl ve veřejném vlastnictví. A zároveň, aby zavázala vládu České republiky, která vznikne po volbách, že také další zhodnocení českého lithia až po hodně vysoké stupně přidané hodnoty musí zůstat v rukou českého průmyslu ve veřejném vlastnictví. Měl jsem tento námět příležitost prodiskutovat i s lidmi z velice odlišných politických proudů. A musím říct si, že v ní nachází velmi vstřícnou reakci. Osobně to považuji za šanci, jak vymanit Českou republiku z pozice velmi subalterního subdodavatele cizích nadnárodních struktur, vrátit ji do pozice suverénního hráče na světových trzích, dát 10 000 pracovních příležitostí za důstojných podmínek našim lidem a vracet republiku i znovu do skupiny průmyslově velmi vyspělých států. Scházím teď se, nejsem s vámi dnes, shodou okolností v den, kdy si připomínáme tragédii Mnichova 1938. A já si nebudu odpustit poznámku na téma, které Mnichov a appeasement obracejí velice falešným směrem. Pokaždé, kdy naši pravdoláskaři, sluníčkáři a lidé tohoto režimu začínají hecovat agrese proti tu Bělehradu, tu Libii, tu Sýrii, tak se ohánějí pojem appeasement proti nám, kdo jsme proti takové dobrodružné politice a předhazují nám, jako bychom snad chtěli usmířovat darebáky, agresory a podobně. A když je řeč o appeasementu v roce 1938, tak se nám pokouší namluvit, že pánové Chamberlain, Gladier a další v podstatě jenom včas neprokoukli, oč kráčí Adolfu Hitlerovi a celé té krvelačné chátře. A je velmi užitečné nahlédnout do autentických dokumentů nebo například do memoáru Eduarda Beneše, který reálné pozadí mnichovské zrady popsal úplně jinak. Já si dovolím, a tady zašustím trošku papíre, citovat z jeho memoáru několik velice, velice významných pasáží. On z jedné strany říká, že nejenom Anglia a Francie na něj vyvíjeli brutální nápad, že Hitlerovy podmínky musí přijmout, ale že mu dokonce 27. září 1938 na stole přistál i telegram Franklina Delano Roosevelta, který se, jak říká Beneš ve svých memoárech, stavěl k němu stejně jako Adolfu Hitlerovi a vůbec nezkoumal, kde se ten konflikt vzal, kdo komu vyhrožuje, kdo koho hodlá napadnout brutální vojenskou silou.
A krátce za to dokonce na stole přistály i telegramy, jak píše v podstatě všech amerických republik, měl států tedy amerických, nikoli spojených, republik Spojených států, které zněly v podstatě identicky. A pak přechází k tomu, jak postupovala druhá strana. Já to teď budu citovat ne až tak kvůli ní, ale spíše kvůli tomu, oč šlo v samotné Mnichově. Cituji doslova. O postupu Sovětského svazu jsem neměl žádné pochybnosti. Zůstal v této těžké chvíli s námi jediný, nabídl více, než byl povinen. To Praha a ne Moskva rozhodla, dodávám já, cituji znovu, doslovně, že kdybychom byli odmítli anglo-francouzský plán a šli do války s Německem jen za podpory Sovětského svazu, bylo by došlo k těmto důsledkům. Celý západní svět by byl, ať upřímně, ať neupřímně, věřil, že Hitler se svou propagandou o Československu jako nástroj bolševizace střední Evropy má pravdu. A já sám jsem, píše Beneš, nechtěl riskovat v roce 1938 válku Německo, Československo, Rusko, a hlavně proto, že by šla na ruku vraženému plánu určitých reakčních západoevropských kruhů dostat za každou cenu do války nacismus proti bolševismu. Snaze nechat zničit sovětský režim nacistickým Německem ve prospěch záchrany západoevropské reakce. A teď prosím ještě větší pozornost, až tato slova jsou naprosto důležitá. A upoutat tak nacistické Německo jako v uvozovkách hráz proti bolševismu plně na střední a východní Evropu, kterou by ono na dlouhá léta ovládalo. To jsou slova, která by říkala sebe podstatě toho, oč v Mnichově šlo. A Beneš tomu sám dodává, že nevylučoval ani eventualitu, že by se nakonec reakční kruhy západní demokracie dali strhnouti k přímé pomoci Německu proti Rusku. Nechci dnešní situaci mechanicky srovnávat s tím, co se odehrálo tehdy. Ale každému, kdo váhá, nakolik máme o svých zájmech uvažovat suverénně, anebo se smířit s omezenou suverenitou ve směrech, o níž byla řeč, najde jistě velkou inspiraci i v trpké zkušenosti Edvarda Beneše. Přeji účastníkům litoměřického odborného semináře hezký zážitek a s velkým zájmem si ze záznamu poslechnu vystoupení ostatních panelistů. Hezký den. Tak to byl ze záznamu Josef Skála a nyní jenom dovolte, abych také zmínil naše mediální partnery. Tištěné médiu jsou to tradičně Halo noviny. Ale letos poprvé provádíme živé vysílání přímo pomocí ve spolupráci se Svobodným rádiem, pan Vladimír Kapala, Soňa Zikmundová. Takže nejenom vy, kteří jste tady, ale i stovky dalších lidí po celé republice a po celém světě, kteří jsou připojeni na internet, mají možnost dneska nás poslouchat živě. A já myslím, že to je dobrý krok kupředu. A kdo ví, třeba jednou budeme vysílat živě i televizní signál. Vývoj jde dopředu a seminář také.